možné. Lusterko. To je prostě... Jak v dnešní, nikdy, žádné. My jsme vrchol prostě toho technologického vzrůstu. Vole, možná, že strašek. Tak za takových prostě 200 let, vem si, jaký pokrok udělala prostě technika za poslední 150 let. Jo, jenže je to třeba nic oproti jiným vzdáleným civilizacím z jiných planet. O žádných jiných planetách nevíš. Tady Ale víš, o to, že mám tady záznamy o žijeme- UFU, kamo. Fakt máš tady knížku, kde máš prostě přímo ofocené důkazy, co prostě vláda pustila ven, nebo co se prostě zjistili. A UFO, kamo, existuje. Už tady byli mimozemšťani, jsou to zanechané jejich hieroglyfy a prostě jejich zprávy různé a prostě proč tu vůbec otravujou? A tak kdybyste to... Oni prostě zjistili, že naše civilizace se ničí teďkom a prostě jde do ztraček. Oni to přímo řekli jednomu svědkovi, že prostě přiletěli od toho a prostě až bude čas, kdy prostě vypukne ten proces, který zničí celou naši planetu, tak prostě mimozemšťani přiletí, seberou těch pár, kteří ještě budou prostě zdraví a budou moct někde prostě jít žít a ty, kteří se na straně nebo jsou radioaktivní nebo už chcípli nebo třeba umírají, tak se nechají na planetě. Vezmu jenom pár jedinců a je na svoje lodě živočišného původu. No a v těch lodích prostě je budou pěstovat a až prostě probudí je po nějaké době, budou je živit.